Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude svočovací a tentokrát teda na paletku od Freedomu. Je to teda tahleta Rock and Roll Queen Pro Decadence nějakých prostě zase 20 stínů. A já jsem právě vybírala nějakou zase od Freedomu, jelikož ta poslední, ta Pro Audacious 3 je úplně úžasná, používám hrozně často a snad na každodenní líčení, je úplně superová. Teď jste z ní mohli vidět video, který jsem konečně dostříhala. A tahle tam mi padla nejvíc do voka, že tam je i hodně jako barviček a jsou takový jako třpitkací, což já jako mám ráda. Víc než asi ty matný, právě ráda přes celý víčko mám vždycky nějakou tu třpitivou barvičku. A tady je to takový dobře namíchaný a jsou tam fakt hezký odstíny. Takže se na to mrkneme. Jsem první myslela, že to je takhle z toho vypadá, protože to je jenom takový jako obal. Takže vypadá teda takhle. Jo, to ještě to má krabičku, aha, takže takhle nevypadá ještě. Dobře, 1000 krabiček. Paletka, sláva, takže takhle vypadá. Ještě není zahrabaná, za chvíli bude. Takže jmenuje se teda takhle. Tak, jdeme se tam podívat. Mě zajímá, jestli tam jsou i názvy stínů. Dobře, nejsou. Ha, to je jedno. Asi mi to nějak nevadí. Ježiš, to je nádherná. Má teda i zrcátko, což já jako nepoužívám, takže je mi to celkem jedno, ať tam je nebo není. Zase to má tady tyhle ty pěhnový aplikátory, což já taky vůbec nepoužívám, takže čau. A paletka teda vypadá takhle. Má úplně nádherný barvičky, některé jsou i matný, myslím. Takže kolik má matných? 1, 2, 3, 4, 5 matných stínů. Tak mám možná taky matný, 5, no to není úplně matný. Dobře, tak 5 matných stínů má a zbytek takový třpitivý. Jsou úplně nádherný. Líbí se mi tam právě, že tam jsou hodně takové i barvičky nějaký různý. Tak a jdeme to svočnout. Takže já začnu tady tuhletu řadu. Jako první tady mám takovou úplně světlonkou bléžovou šampaň. Pigmentace krásná. Jenom je hodně světlunkej, ale je takhle krásně lesklý. Já myslím, že i pod to obočí, nevím, jestli už pod to obočí není takový jako tmavej. Takový do hnědava, do šampaň. Nevím, jestli pod to obočí už bude možná zase tmavej. To se uvidí. Jo, tak ten je krásný. Ten bude právě dobrý takhle na celý víčku. Tak další tady máme takovou hnědozlatavou barvičku. Dobrý, taky moc pěkná. O, to je taková do bronzová. To je úplně nádherná barva. Ta je prostě luxusní, krásná. Tak ta bude moje oblíbená. Pigmentace zatím úplně skvělá. Další je taková lehce dofialková. A více hnědá než fialová. A ta je taková jako hodně tmavá už. Jo, tak krásná barva. Taková hnědofialová. Mně se právě strašně líbí, když se s tím takhle hezky odráží, prostě z každé strany vypadají jinak, to se mi strašně líbí. Tak a další, tady máme takovou zlatou, dá se říct, no zlatá, ale není taková ta úplně žlutá zlatá, taková hezčejší. Tak uvidíme, jaká bude tahle. Zatím jako pěkný. Je, tak to je nádherná. Taková pěkná zlatá. Tak dál tady máme takovou... co to je za barvu? Taková... Mě to připomíná, že by tam byly jako i odlesky do takový jako kaky, lehce. Ale je to něco tak jak vás zlato, hnědo, kaky, haha. Nevím, co to je za barvu. Ještě do bronzová je možná trošičku. Nevím.
To je taková zajímavá barva. O, tak... Tak to je Brutus. O. Nevím, co to je za barvu. Hnědo. Takhle vypadá jak hnědá, takhle to je taková zlato-bronzovo, cosi, nevím jaká. Zajímavá. Tak, další je tady khaki. Lesklá khaki. A to je teda nějaká mega prášivá. Takže bacha na ní. Já už zkusím pořádně rozblendit. Dobrý. Takhle, když už se fakt jako začne blendit, tak už nepopadává. Když se to dostane na tu pokožku. O. Ta je moc pěkná. Mhm. Taková hnědo kaky. Po kaky. Další je tady matná barvička, takže na to jsem zvědavá, jestli bude taky dobře pigmentovaná, ale je taková studená, šedá, šedohnědá, do fialova lehce. Taková zajímavá barva. Zvědavá, jestli bude pigmentovaná, zatím vypadá, že jako by mohla být. Ale méně než tady ty, ale zase je jako fakt super. Jo, to je taková fialová šedá. Ta je moc hezká a je fakt matná. Pěkné, pěkné. Další barvička je zase matná a to je taková víno-fialová. Ta je nádherná, tak s tou jako se těším něco vyrobit. Už tady tak jako něco tvořím. Ta musí být krásná. Oh, miluju fialovou. A tady ta je taková jako hezká. Víno-fialová. Takhle vypadá růžová jenom na té kameře, ale jinak je taková, no. Růžová, fialová, vínová. Ha. Ale krásná, pigmentace taky super. Jo, z toho si vyhraju. Jsou takový hodně tmavý a máme tady vedle sebe takovou, to není asi úplně černá, taková spíš, no, tmavě šedá, až jako skoro do černá, ale není to úplně taková ta sytá černá. A druhá je taková, ještě o trošku světlejší šedá, se třpitkama. Tady tyhle dvě. Takže prvně tu matnou. Takhle vypadá teda jako, že je hodně tmavá. Jo, to je tmavá jak blázen. O, oh, to opadává hrozně, já jsem si toho nabrala moc. Ale stejně jako... Oh, tak to je pigmentace jak blázen prostě a na tom prostě toho mám pořád tunu. Tak toho se asi nezbavím. Ha, tak to je mega pigmentovaná, to je úžasná. No a ta druhá, ta třpitivá. Když jsem se třela. Jo, jsou ty třpitky i pod tím, dobrý, nejsou jenom na povrchu. Takže je to takový jako třpitkatější. Jsem se dala, jestli uvidím nějaký rozdíl. Je to takový mazlavější, když se s tím pracuje. Ta druhá je taková víc prášivější, ale pigmentace pořád jako prostě úžasná. Nevím, moc takhle na svoči není mazlavější, má velký rozdíl. Protože ty třpitky jsou tam úplně minimální. Je to taková prostě trošku světlejší šedá ta pod tím. Peace. Jdeme na spodní řadu a na tu se strašně těším, protože tam má úplně všechny nádherné barvičky. Takže jdu na ňu. Začnu teda tady s nějakou zase vínovo-hnědou. Moje popisy barev, já. No taková, no vínová, dobře, vínová. A má v sobě taky nějaký třpitky, když vypadá spíš matnějc. Jako ty třpitky jsou úplně minimálně výrazný, no spíš jako je tam ani nevidím, je to prostě jako je víceméně matný. A to je úplně nádherná barvička. Zaostřete, děkuji. To je krásná. A pigmentace prostě jako blázen tady, ty stíny, úžasný. Tak další tady máme takovou, zase lehce takovou navínovělou do bronzova. Do měděna, spíš tahle ta je do měděna víc. A nevím, jestli to vidíte, no taková lehce navoranžovělá. Ty barvy jsou tak unikátní, že je ani nedokážu popsat. I love it. No tak teď jsem se zamilovala, to je úplně nádherná. To je dokonalost. Oh, tak z toho musím něco vyrobit, to je krásná. Tak, další tady máme takovou úplně zajímavou. Vypadá podobně jako ta vedle.
jenom je v ní prostě takový víc zlatavý třpytek, jo. Jsou prostě takový strašně zajímavý třpytky tady v té prostřete. Ne? Prostě takhle hází odlesky do zlata a vypadá úplně luxusně. Takhle se ty třpytky z toho trošku opadávají. Ty tam tak nevyniknou, ale jinak je to taky moc krásná barva. Ty třpytky jsou tam úplně minimální, ale jinak taky moc hezká barvička. Mhm. Tak, dál tady máme matnou a to je taková světlonce fialková, kvarca studená. Ale vypadá fakt dobře. A ta je teda matná. A je taková hodně světlonká, ta bude dobrá třeba na blendění. No a ta je úplně taková nepatrná. Ta bude dobrá fakt na blendění, jak vidíte nahoře, tak není moc výrazná, jo. Je taková fakt úplně, tak tohle je úplně nejvíc matná z tohohle celého a není úplně pigmentovaná, ale na blendění já myslím, že bude úplně super. Pak je tady taková tmavší fialová, taková do šeda. Jo, to je přesně taková ta, kdy na jedné straně je šedá a na druhé je fialová. Takže tak fialová, šedá. To se mi prostě strašně líbí tady na těch stínech, když se takhle různě mění a prostě z každého úhlu vypadají úplně jinak. To mě vždycky úplně nadchne. Ale to je taková ještě víc do vínová, taková s kapkou červený, fialová. Víte, že je trošku jiná. Tady to je taková studenější, tady to je taková už teplejší, fialová. Ta myslím, že bude úplně nádherná. Jo, tak ta hází úplně nádherný odlesky, úplně pecka. Ta zase z každého úhlu vypadá úplně jinak, hází fakt úplně krásný metalický odlesky. Krása. Máme tady barvu, na kterou já se úplně nejvíc těším, až si teďka čmárnu. A to je taková královská modrá a ta je úplně peckozní, úplně úžasná. Ještě dejte mi sem. No tak to je úplně taková vílí. No ne, tak to je úplně nejdokonalejší barva, kterou jsem kdy viděla. Tak na tu se budu koukat celý večer místo televize. To je úplně nejluxusnější, nevím, na té kameře to třeba tolik nevynikne, ale jinak je úplně prostě takhle krásná, taková mermaid úplně. Taková jednodušší úplně. No, ještě vám víc já musím přiblížit, protože ta je úplně... Já jsem z ní úplně unešená, ale úplně. Ne na té kameře to prostě tak nevynikne, ale takhle z dálky, jo, vidíte, jak se úplně blejská. Tak teď jsem se zamilovala, tak to bude mít samostatný video, tento stín. Já se na to teďka budu pokoukat, to je tak nádherná barva. Nejluxusnější. Tak, pak tady máme takovou tmavě modrou, takovou modrošedou. A tam má v sobě zase takový ty třpytky, které asi nevyniknou vůbec, takže to bude spíš takový jako domatna, si myslím. No, to je taková jenom tmavá. Jo, pozor. Ona je dozelená. To je taková ta modrá dozelená. Dotyrkysová, ne. Dozelená. Taková. No takhle vypadá, že je to modrý, ale ona je to jakože spíš zelenomodrý. Ale taky moc pěkná barva. Jo. No a ty dvě už jsem nějak nacpu. A to jsou taky dvě krásné barvy, jsou to dvě zelený, jedna je taková světlonka, taková travičková víc, ale pořád přirozená, jako dá se, já si myslím, že se dá úplně bezva nosit, a ta vedle je taková víc do tyrkysova, nebo do petrolejova, tak ne do tyrkysova, do petrolejova. Ta bude krásná. Ta je krásná, to je úžasná, taková vojenská. Ale hezká. To je super. A ta druhá. To je
taky pecka, si myslím. Ta je krásná. Já jsem se zase dala na tak debilní místo. Ano, takhle se úplně nejlíp smučuje. Já jsem potřebovala ještě zaplnit nějaké místo. Jako je krásná taková zelená, fakt hezká. Ale tahle... Ne. Minutu ticha pro tento stín. Jsem z té paletky zatím úplně unešená. A už vymýšlím, co s tím všechno vytvořím. Já jsem potřebovala zase něčím nakopnout na nějaký tvoření tutoriálu a když vidím tuhle tu paletku, tak chci použít úplně každý stín hned teď. Protože to je taková dokonalost, ale ta modrá. Ne. Takže abych zhrnula nějak tuhle tu paletku, tak zatím jsem z ní úplně unešená. Ty stíny se zdají být některý, sice jako když je víc naberete, tak jako jsou takový prašivější, ale jakmile se dotknete kůže, tak to hned se přilepí a nehne se to. Pak to vůbec neopadávalo, hned jak jsem to dala na tu pokožku. Hned jak jsem udělala tak to prostě drželo a nehlo se to. Pokud to nanese třeba víc a hned to začnete jako patlat na ty oči, určitě mi nedoporučuju hned nanášet takovýma těma hejbavýma pohybama. Spíš doporučuju jako vklepávat do oka. Prostě vklepávat na víčko, než jako úplně tahama, protože to chápu, že by to asi jako rychle opadávalo. Hlavně takový ty třpitivý, tak ty určitě nedoporučuju jako tahama. Jinak krásně pak držely, pigmentace úplně peckozní, já myslím, že úplně perfektní. Krásně se s tímhle docela pracuje, hezky držej a ta pigmentace i po utření byla prostě úplně superová, takže z těch stínů dostanete maximum. Vemte si, že paletka za 300 z drogerie, máte tam kolik? 20 stínů a všechny naprosto dokonalý. Krásně se s tím určitě vyhrajete, já teda určitě, protože ta paletka je úplně... Já mu ještě takhle přiblížím lucu, ta je nádherná. Jo, bude se tvořit. Mhm. Takže moje dojmy z paletky úplně perfektní zatím. Uvidíme, jak se s ní bude pracovat, ale myslím, že to bude úplně stejný, jak s tou druhou free domáckou paletkou, co mám, tu Oda 6.3. Ty stíny působují na mě úplně stejně. Jsou takový dobře máslovitý, hezky se s nima pracuje. Já myslím, že tohle to bude úplně to stejný a úplně super. Takže já doufám, že se vám video líbilo, že jsem zase vám dala třeba inspiraci, jako paletku si pořídit. Já myslím, že za 300 tahle paletka rozhodně stojí, je úplně skvělá. Takže tak. I to balení vypadá vždycky docela betelně tady u těch paletek, jenom jako vidíte, už je to podmataný samozřejmě. Už to není takhle sklíné jako na začátku, protože jsem potom hned začala takhle šmatlat, no, takže už je zahrabaná. Tak, mě tady ty videa vždycky baví hrozně točit tady tyhle ty svočovací. Protože to mám vždycky radost, ano, jsem teďka měla takový i first impressions, protože jsem tu paletku ještě vůbec nesvočovala ani v obchodě, protože jsem viděla ty barvečky a hned jsem jako věděla, že si ho musím vzít a věřila jsem, že ty free domácký stíny budou zase úplně super. Takže jsem se nepletla a jsem ráda, že jsem si ho pořídila, takže mám z něj obrovskou radost. Tak a já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj! Já si ho musím ještě jednou svočnout. Komora. Jde trošku už otvírat. To se ochodí. Ta modrá. To prostě... Ako to? Já nerozumím, ako to může být takto dobré. Nejsem blázen. Milášek!